Téma zelených fasád není pro Českou republiku až takovou novinkou, ale přiznám se, že panel pro fotovoltaickou elektrárnu, který je umístěn vertikálně přímo do fasády, to je něco, co slyším poprvé a hned se mi nabízí otázka, jestli se nesnižuje účinnost toho panelu, případně celé fotovoltaiky. I když my nejsme realizátoři ani dodavatelé té fotovoltaiky, tak jsme se o to zajímali, o tady to téma. Zda je to opravdu funkční, zda to není jenom marketingový výmysl. Načež nám bylo odpovězeno, že tento úhel vůbec neškodí funkčnosti těchto panelů, v mnoha případech naopak je i žádoucí. V tu chvíli je teda funkční a současně designový, je to takový aktuální německý startující trend, dá se říci. A to vaše gro je to, co je pod tím, to znamená celý ten systém, který uchycuje fotovoltaiku, případně tu živou zahradu, dá se říct, ten živý obklad fasády. Jak technologicky náročné je to, co je pod tím, aby systém, který je zateplovací, fungoval tak, jak má? Prioritou je opravdu, aby zateplovací systém fungoval i s těmito komoditama, které tam jsou, když tak řeknu, navíc. To byla ta naše starost. Jak tam vložit a připevnit tyto panely nebo tyto zelené rostlinky. To bylo to naše gro, co jsme potřebovali vyřešit, aby to zároveň fungovalo. Jsou to na míru speciálně dělané boxy, do kterých se to vloží, ať z hlediska té zahrady, kde je i záblaha nainstalovaná. Ale nerad bych pak fušoval do řemesla zahradníkům nebo firmám, který dělají fotovoltaiku. To už by bylo na nich. My umíme vyřešit to, že to bude správně připevněný a zároveň zateplovací systém nadále funkční. Možná bychom se mohli od vás rovnou inspirovat, protože už máte nějakou zahraniční zkušenost. V jakých případech bychom mohli využít právě toho designu, aby fasáda byla skutečně tím krásným prvkem, třeba za pomocí fotovoltaiky nebo živé fasády? Opravdu bych to zatím viděl směr design a každý architekt teďka chce být nějakým způsobem originální. Myslím si, že toto je prvek, který z hezkého projektu může být směrován i funkčně. To znamená kombinace například bílé omítky s těmito tmavými panely může opravdu vypadat velmi hezky a je to takhle i směřovaný. Kombinace opravdu designu a funkčnosti. Zůstaneme u fasády, ale spíše u toho vývoje, protože i zateplovací systémy urazily velkou cestu z důvodu snižování CO2. Jak jsou na tom aktuálně v porovnání s historií? Standardem v současné době jsou samozřejmě zateplovací systémy s polystyrenem nebo s minerální vatou. Je to klasika, která je spousty let na trhu a určitě se nedá odpárat a je funkční. Zase na druhou stránku se můžeme bavit o nějakém vývoji, o nových typech izolací. V současné době se v Německu snaží protlačit dřevovláknitá izolace. V České republice už dávno byla, spíš to bylo směřované na dřevostavby, ještě se tenkrát neřešilo žádný CO2. Bylo to směřované opravdu dřevostavba, dřevovláknitá izolace, ideální kombinace. Troufnu si říct, že se to moc neujalo. V současné době v tom Německu se snaží jít tímto směrem, ale troufnu si říct, že jsou opravdu v začátcích, že sami budou po několika letech vědět, zda to je funkční. Spíš bych zmínil novou izolaci nebo staronovou izolaci. Je to Pur-izolace, která má lepší tepelně izolační parametry, než má minerální vata nebo polystyren a zároveň je nehořlavá. V tomto trendu relativně čím dál tím víc je směřovaný německý trh zateplovacích systémů. My ho implementujeme zde také. A jaká je výhoda? Výhoda je v podstatě ta, že nemusíme používat tak tlustou izolaci a když už se to navrhuje při projektování, tak ve finále získáme mnohem víc užitné plochy v daných bytech. Zároveň, když vezmu opět ekologii, tak je to potenciálně míň odpadu. Obecně téma ekologie je teď velký boom, který je potřeba řešit. Kam vy se posouváte v tomto směru? Tak u nás je to hlavně při výrobě. Tak určitě řešíme ekologicky šetrné obaly, ekologicky šetrnou výrobu. To je hlavní trend při výrobě v naší mateřské společnosti a samozřejmě to přenášíme i sem do České republiky. My se na tohle téma podíváme konkrétně v jednom z našich dalších dílů.